vysokým souboji. Závěr přesilovky Komety. Hruška. Jo, ještě prosí šampaňské a hokejová Kometa je po 51 letech zpátky na oblovém stůlu. Libor Zábranský dokázal to, co zývali a na to čekali generace fanoušků, hráčů a činovníků tady v Brně. Kometa se usazuje vedle Dukly Hlava s 12 mistrovskými tituly na prvním místě historické tabulky. A zvládla famózně play-off, kterém ztratila pouze 2 zápasy. Přitom v jednom z nich vůbec nedostala gól, to prohrála tady na nájezdy z Hradce Králové, kdy ten zápas skončil 0-0. Kometa opravdu tady v DRFB aréně odehrála skvělé zápasy a soupeře vlastně k ničemu moc nepouštěla. Dneska to zase potvrdili. A nejsilnější trofej, jaká lze v českém hokeji získat. Masarykův pohár bude na příští rok doma tady v Brně. A jako první zvede nad hlavu hráč, který čekal ze všech nejdéle. Kapitán Komety Leoš Čermák. A po Janu Vítězkovi je Leo Čermák čtvrtým kapitánem, který zvede nad hlavu novou trofej, v níž jsou ale odlesky všech těch předchozích pohárů, které se předávaly. Ondřej Němec teď chce předat trofej Liboru Zábranskému, ale ten odmítá, aby hráči si ještě trofej užili mezi sebou. Ale ne, nakonec Libor Zábranský červené ohně na pozdrav z toho hlavního kotle fanoušků Hradce. Leoš Čermák ještě jednou pro fotografii. Už potřeboval 123 zápasů playoff. Ve čtvrtém finále se konečně dočkal. Dostává trofej Josef Kováčik. A následují další a další hráči. Martin Erat. My se budeme dál dívat na radost Komety, ale poslechneme si také rozhovor s druhou stranou. Branko Radivojevič u mikrofonu Dariny Vymětalíkové. Branko Radivojevič, kapitán týmu, který vlastně zažil nejlepší sezóny v klubové historii. Na co jste nejvíc pyšní? Na celý tým, ako sme zvládli túto sezónu a odišlo nám strašne veľa hráčov, ale ja si myslím, že bojovali sme jeden za druhého a aj keď to bohužiaľ nevyšlo, ale môžeme byť na seba pyšní a bola tu fakt výborná partia. Co se vám nejvíc vybaví, když se řekne Liberec? Ale tak samozrejme ten titul minulý rok a bol to môj prvý klubový a samozrejme výborní fanúškovia a odvedenia po trénerov a samozrejme kolektív, super chalanov a ja im ďakujem za 3 krásne roky. Jste byl kapitán, lídr kabiny, bylo třeba někdy někoho usměrňovat nebo prostě zvýšit hlas v té kabině, nebo to fungovalo? Ale tak raz za čas, áno, ale v kabine je vždycky viacej lídrov a tá kabina bola super. Tento rok to fungovalo a škoda, že sme to nedotiahli do konca. Odcházíte, koho byste viděl jako svého nástupce, kdo má na to být kapitánem, do té role třeba dospěje z těch hráčů, co zbydou samozřejmě? Hráčov je tu dosť, od Petra Jelinka, Krenželoka, Ševca, takže ja neviem, oni určite vyberú správneho a budem fandiť Libercu ďalej.
nerozmyslíte si to, fanoušci vás budou hodně postrádat. Bol to môj posledný zápas v Liberci a fakt Vojtok 3 krásne roky a ďakujem za všetko všetkým od vedenia až po fanúšikov a po spoluhráčov. Janko, hodně štěstí v kariéře dám. I tohle bylo emotivní loučení a tady v Brně probíhá teď velmi radostné vítání s pohárem, který je pojmenován po našem prvním prezidentovi republiky, po Tomáši Garrigu Masarykovi, který věnoval československému hokeji vůbec první hokejovou trofej. No a na tu repliku nebo na tu současnou trofej, na pohár pro mistry republiky přibude teď jméno Komety Brno. Bude tam po těch 11 titulech v 50. a 60. letech jako připomínka návratu, jako připomínka tradice a velké vůle. Jako by tenhle pohár přitahoval ty pohádkové příběhy v těch posledních 4 sezónách. Vždycky si někdo splnil dlouho očekávaný sen. Martin Straka to ještě stihl s velkým pohárem, předchůdcem této trofeje, ale potom Petr Čajánek ve Zlíně v roce 2014, Martin Ručinský a celý Litvínov s ním v roce 2015, Liberec loni a letos brněnská Kometa s mnoha čekateli. A především s 51 lety čekání od posledního mistrovského titulu. Libor Zábranský u mikrofonu, Ondřeje Tomka. Pane majiteli, pane trenére, v jedné osobě gratuluju k titulu. Že řeknete vrátný. To myslím, že ne. Ani asi po tomhle večeru. Ale Libore, vy určitě prožíváte neskutečné emoce, protože tohle je velká chvíle nejen pro vás, ale pro celé Brno a s tím jste asi do toho před tou dekádou šel, nebo respektive ještě déle, ale když jste kupovali Extraligu, že jednou vystoupáte úplně na ten vrchol, kam Kometa kdysi patřila. 12 let tvrdé práce, 12. titul. Já k tomu nevím, co bych víc řekl. A emoce to já mám v sobě. Vy jste to tady zažil v Brně 2krát, tedy finálovou účast v roli manažera. Nakonec jste to zvládl sám na lavičce, tak to je bez pochyby unikát. Jak se vám s tím týmem pracovalo? Vy jste ho zároveň skládal se svými asistenty, potom i koučoval. Podepisoval smlouvy samozřejmě. S panem Medlíkem každý rok, jsme spolu 12 let u toho, tak ten mančaft tvořili a teď prostě to byl vrchol, kdy se nám povedlo přivést vynikající hráče a povahově fantastický, podařilo se nám poskládat charakterově úžasný tým a hokejově, to si myslím, že viděl každý sám. Já vím, že vy nerad někoho vyzdvihujete, byl to týmový výkon, ale individualita určitě Marek Čiljak, který se neskutečně zvedl po tom období, kdy Kometě se nedařilo v základní části v těch zimních měsících. No ale tak Marek měl na to právo, protože si procházel těžkým obdobím, dvakrát byl zraněný a nejenom on, ale i ostatní kluci, Martin Zatěliš, Špenát, to bylo hrozně těžký období pro nás, že ty klíčoví hráči byli dlouhodobě zraněni, ale o tom, jak jsou úžasní a natrénovaní, tak to dokázali teď a prostě chtěli vyhrát a vyhrát. Co tedy rozhodlo u tohoto souboru, to, že jste to playoff zvládli s bilancí 12-2 a loňské finalisty ve čtvrtfinále a finále jste jim nedopřáli jediný zápas, vždy smlouv. Tak hlavně to, že kluci podřídili všechno taktice a jak jsem už říkal, na nich bylo strašně, jak jsou hladoví a chtějí to vyhrát. Ale teď vás musím poslat na společné foto, takže děkuji za rozhovor. To zvládnu i beze mě. A já mám u mikrofonu další výraznou postavu Liberce, Radima Šínka. Radime, bylo tohle playoff pro vás těžší, protože jste musel vlastně obhajovat tu pozici, co jste si vybudoval loni v playoff jako nejlepší hráč. Tak nechci říkat, že to bylo nějaký těžší. Já jsem se snažil udělat maximum pro to, aby jsme ten úspěch dosáhli znova. Bohužel Brno bylo nad naše síly a zaslouženě vyhráli titul. Když se řekne Liberec nebo potažmo Filip Pešan, co vám to dalo? Jak moc, čemu jim vděčíte? Tak Filip je vynikající trenér, myslím si, že momentálně je nejlepší v extralize a
jak loňskou, tak letošní sezonu nám dodával neskutečnou pohodu. Myslím si, že má pro ten tým cit a když vidí, že jsme nějaký zavařený, udělá lehčí trénink, zbytečně nás někde nehoní a tady to, co jsme letos dokázali, to druhý finále v druhém roce, tak velká zásluha jde za ním. Vy jste hodně nejvíc času na ledě. Je něco, co byste chtěl zlepšit, nebo kam se dál ještě posunout hokejově? Tak není